www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Adorers Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Edici. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videjka a dneska to bude opět nějaký komentovaný replay, komentovaný replay nějaký opravdu luxusní hry, která stojí za to takže doporučuji bitvu dokoukat do konce, protože se máte na co těšit. Jedná se o Kolobanov s Projetem, je tam přes 7000 damage a ta bitva 100% stojí za to. Ještě než se pustím do komentování nebo než se pustíme do schlínutí bitvy jako takový, tak bych chtěl moc krát poděkovat za to, že jste mi pomohli hitnout 1500 odběratelů na ExtraBlitz kanále, což je můj sekundární kanál, kam se teďka fakt snažím denně uploadovat další gameplayové videa, kdyby vám nestačilo videjkat tady na hlavním kanále. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Popisu odkaz, kdyby to někoho zajímalo, můžete odebírat a už jdeme na bitvičku s ProJetem jako takovou. Je to uh, druhý komentovaný replay s ProJetem za týden nebo 20 před týdnem, a kousek uh, vycházel komentovaný replay taky uh, s Progetem, uh, kdy jsem to prožito hrál uh, po PBR, hrál jsem ho na hlavním účtu uh, a uprostřed natáčení videa na Extra Blitz kanál právě s tím ProJetem, tak se mi povedla 7,5 tisícová bitva. Takže tu jsme si tady okomentovali. No a e, s ProJetem e, je taková cool story. E, na tom mém druhém účtu, Fluffy Snape, samozřejmě, tak e, já project mám a měl jsem na ProJetu e, v bot matchmakingu 100 v 4000 damage. A nechtěl jsem ten stroj hrát, protože e, byl to pořád takový jeden z mála tanků, kde jsem měl 4000. Nicméně před pár dnama na streamu. Uh, jsem se rozhodl, že bych pro to měl začít hrát na publiku, že bych se měl na jako vykašlat a tak. Mám tam aktuálně 132 bitev a pořád držím 4000. Takže já reálně i mimo bot matchmaking už uh, 32 bitev držím 4k na tom tanku. Ten stroj je šílený kladivo. A právě uh, před začátkem, uh, před tady tou bitvou, uh, tu bitvu jste mohli vidět live na streamu, teďka pár dní zpátky, tak jsem říkal, no ještě by to chtěl nějakou sedmitisícovku tady na tomhle účtě, protože na x že jo, uh, ji už mám z minulého týdne, nebo z dvou týdnů zpátky. No, tak je to tady. False Creek, full desítkový matchmaking a moje nádherný, protože s platinovou kamufláží. Tady to platinový kamo vypadá hrozně dobře. Je to vlastně stejný Dakamo, uh, to stejný předchozí diakamo, akorát že není animovan, ale i tak, uh, proč to teď z toho PBR vypadá moc moc krásně. K tomu tanku jako takovému. Předpokládám, že většina z vás asi ví, co je, pro je to Tady ten pík bokem absolutně, nevím, co jsem si myslel. Dal bych si facku za to nejradši. Uh, proč to? Desítkový italský autoreloader, uh, autoreloader mechanika zásobníku, která říká, že se vám nabíjí rány po sobě. Uh, myslím si, že už nemusím nějak jako uh, víc, víc popisovat, že jako většina z vás, co jste si rozklikli video z Proč, ten tak asi víte, jak, jak ten tank funguje. Uh, ten stroj uh, je, po, je za svou historii, co je ve hře, po několika buffech teda nerfech, pardon, po několika zhoršeních. Když vyšel, byl to rozhodně nejlepší desítkový met. Mám s ním nahráno spoustu, na mainu jsem ho dřív fakt hodně smažil. A uh, ten stroj stále zůstává velmi, velmi silný. Právě díky tomu auto dělu a krátkým reloadům. Tak, uh, já jsem neměl dobrý pocit z toho bytí vlevo, protože uh, tanky vpravo nespodly vlastně žádnou hevinu až do teď. Takže jsem, uh, ujel jsem dozadu, uh, v případě kdyby tady třeba přišel nějaký raště heaven, což se naštěstí nestalo, no a odsud, já tady mám, jinak jsem to pauzu <coughs> v celkem cool chvilku, ale... Elimináto, takže hnedka první kill do estebáka, mega halu srána. na druhou stranu musím říct, že to dělo pro fakt není špatný, uh, chování dělá, třeba není úplně nejlepší, ale když doměříte... Tak ten kruh je fakt malý a jste schopni trefovat celkem nesmysl, podobně jako tady ránu na to STBčko. Samozřejmě, jako bylo to v štěstí. Tady trošičku smula, že jsem nestihl cross tady těch heaven. Kdybych nevodil dozadu, tak jsem tady mohl si dát klidně klip. Nedá se nic dělat. A uh, mají Sheridana, to je jediný jejich pohyblivý tank a tady jsem jim na bázi našel uh, čínský uh, TD VZ. to Dal jsem mu jenom jednu ránu, protože koukám, že na mě uh, píkuje ten Sheridan, bál jsem se, ať mi nedá ránu, tady se snažím na něj si najít úhel, co se mi daří. Uh, proč je to má, pokud se nepletu, 8 nebo 9, 9 stupňů deprese, to znamená to sklopení super, dá se s tím hrát úplně skvěle přes horizonty a... Uh, hraje se s tím fakt příjemně. Do, dobrá, dobrá gun deprese je strašně, strašně dobrá vlastnost, když tank má. Takže tady se snažím asi najít nějakou ránu, nemůžu nic, uh, tam jsou ty heviny, ta IS-4, to IS-7, ale uh, to je těžký voříšek pro mě. Uh, povedlo se nám tady zabít toho Sheridana a teďka tady vidím tu čtyřku, bohužel tady je přesně, tady je ten kámen, který tady takhle vyčnívá, že já ho skoro nemůžu střílet. A uh, ono mu to ještě došlo, schoval se za ten uh, shooter, já jsem se teda píkl, dal jsem mu jeden hit. No a bitva zatím fakt nevypadá nějak hezky. Uh, to je právě taky jeden z hlavních důvodů, proč vám tu bitvu ukazuju. Protože mě by ani ve snu nenapadlo, že by ta bitva ještě nějak jako měla být vy nějak jako vyhratelná. Neviděl jsem tam vůbec žádnou naději, že by s tou bitvou šlo ještě něco udělat. Chtěl jsem si nastřílet prostě čtyřku a umřít s tím, že jsem neměl špatnou bitvu. Skoro je zatím 3-4. Uh, máme typa, který je ještě na HPčkách, máme mě, já jsem taky na HPčkách, protože to má celkem hodně HPček, s, s boostlejma HPčkama máte 2014, uh, defaultně 19, což je stejně jako má třeba pademka, takže velký HP půl. No, uh, já teďka musím začít něco dělat, takže tady je štibarna, já mám plně nabitý zásobník, takže jedna rána, druhá rána a je 4 na mě jede, já zajíždím, Zbytečně se nechce nechat trefit, Nakonec jsem vyhodnotil, že asi bude dobrý se nechat trefit a dát ránu do té šilbarny, která naštěstí umřela. No a zbýváme teďka uh, 2v3, uh, já a Tvp na ránu, proti full HP je 4 skoro full HP je sedmici a decztáře, která je teda na, na dvě rány. A <coughs> od tohoto okamžiku ta bitva začne být uh, opravdu zajímavá. Uh, takže já, co teďka musím udělat? Je mi jasný, že na mě pojede ta, ta IS-4, nejspíš i ta stára. Říkal jsem si, hm, tak třeba nebudu úplně hloupý, pojede jeden z jedné strany, druhý z druhé strany, dostanu mě do kleští a já, že ho budu v loji. Takže uh, jsem se dostal aspoň sem dozadu, uh, kde mám pozičku, můžu využít depresi, můžu uh, si zkusit odchytnout třeba tu IS-4 nebo tu stáru. Uvidím, uh, uvidím, co uvidím první. No a rozsvítil se cap. Uh, to bude s největší pravděpodobností ta IS-7, protože ta Death Star byla ještě před malou chvilkou uh, u té IS-4 a nestihl by tam dojet. Tady velmi pěkná rána na trek, uh, nejsem greedy, snažím se tady teďka bejtnout ránu uh, od té IS-4, snažím se nějak, aby vystřel netrefil něco, což se naštěstí daří. A na zádech se mi spodla stára, která je na, pokud se na dvě rány, jo, jo. Takže dávám jednu ránu do té IS-4. Musím obět teďka tu IS-4 a ta stára vystřelila, jinak tady chyba, eh, já jsem si cancel reload toho druhého náboje o 0,01 vteřiny, což je škoda, ale to nevadí, dal jsem ránu a s tím, že ta stára vystřelila, tak já teďka mám náboj a můžu si pro ní eh, dojet, s tím, že to je teda 1v3 kolobanov v tuto chvíli, nebo 1v3 kolobanov to ještě není. No už mám 4100 damage a to je další věc... Pardon, já to jenom naposled pauznu ještě jenom řeknu takovou myšlenku k tomu projetu. S tím prožitem se strašně dobře farmí damage. Vy máte 3x350 v zásobníku, to znamená 1050, ale máte autory loader, to znamená, že vy vysypete zásobník a za 7 sekund můžete dát další. Uh, protože už máte nabitou tu první. A ten damage output, který jde s projectem udělat, je naprosto neskutečný. A je to možná taky důvod, proč je, proč je to můj uh, nejlepší mimo bot matchmaking tank na staty. Uh, právě protože jde strašně dobře operovat s tím zásobníkem. No, uh, já jsem. Objížděl, obtáčel tu stáru, takže jsem se mohl v klidu nechat dobít všechny rány a ještě, že jsem to udělal, protože ta IS4 teďka udělá takovouhle ruký chybu a píkne mi takhle kolečkem. Takže jeden track, druhý track a už bych měl začít dekepovat, ale já teďka potřebuji vyřešit tu IS4. Ta sedmice kepuje celkem dlouho, takže uh, já tady prostě dávám ránu. Ta IS4 mě bouncuje, což je štěstí, ale není to štěstí, jakoby něco, co by mě úplně nějak v tuhle chvíli zachránilo. Dopínám tu IS4 a zbýv, zbývá teda teďka ta IS7, která se spotuje tamhle. Má 14 HP, já jsem od ní vystřelila. Vystřelila, ty hráči byly neúplně šikovní, řekněme. No, a já teďka potřebuju dekepnout, takže uh, jsem prostě zkusil jednu, bohužel mě potopilo dělo, no a tady jsem si říkal, no tak já prohraju na kepsnat. Nabím hečko a mířím na pás, protože dekepnete jakýmkoliv poškozením, může to být i. Uh, jenom kritičák za nula, což se mi daří na 93% kepu capu, a kepu. A teďka mám všechen čas na světě, ej, ještě minutu a 11 vteřin, abych s tou bitvou něco udělal. Můžu si tady uh, se snažit bejtnout ránu, mezi tím si v klidu dobít náboje, přesně takhle. Uh, bohužel, celkem nepříjemná rána, bám s AP, přece jenom je sedma, je, je sedma, ale probím aspoň ten druhý hit. No už mám 5900 damage, ta uh, sedmice pořádně na zásob... Pardon, na zásobník. Bylo by celkem cool, aby mě bouncnul. Ti hráči tuhle hru se hrozně snadno nechávali bejtit. Právě to zkoušeli třeba dělat, že zkusíte jenom píknout třeba pásem, nebo nějak dělem a kolikrát ten enemák z panikaří zazmatkuje a vystřelí. A tím pádem vám dá čas něco udělat. Plus ještě, a to jsem nezmínil, Armor pro je troll Vrchní plát pod obrovským úhlem dokáže bouncovat, boky pod velkým úhlem dokážou bouncovat. Um, Armor pro Jetta není rozhodně něco spolehlivýho, ale dokáže to trolit jako prase. No a v tuhle chvíli já už se klidně můžu nechat trefit. Může se klidně nechat trefit i dvakrát, i když by to už byl velký risk. A tady právě díky tomu, že mám uh, single shot dělo tak uh, jsem schopný tady tu je sednice uhrát. Plus celkem šťastně mi tady padl vykřičník na poslední ráno, takže kill shot za 421 30 sekund před koncem. Takže 4 killy, 7051 damage, 1 v3 kolobanov. Jako bylo to carry, bylo to carry a měl jsem, měl jsem hodně, hodně dobrý pocit tady té bitvy, když jsem ji dohrál. A takže uh, byl to obránce, Válečník High caliber, Koloban, Válečník, uh, 7051 damage, skoro 1500 uh, assist, velmi pěkný kredity a velmi pěkný base exp, je tady 1851 base exp. A uh, moc hezká hra s moc hezkým a hlavně výkonným tankem, uh, která si myslím, že stojí za to být tady na hlavním kanále. Takže uh, já doufám, že se vám bitva líbila, protože to můžu 100% doporučit, jestli jste hráč medek nebo zásobníků, a uh, už trošku zkušený, tak 100 uh, pro můžu doporučit. Jestli moc zkušený nejste, nejste moc familiar s papírovými tankama nebo zásobníkama, asi bych radši stál po něčem jiným. Ale uh, když se, proč je správně hraje, tak dokáže být strašně moc rewarding. Doufám, že se vám replay líbil, pokud jo, budu moc krát rád za palc nahoru, do komentářů mi můžete napsat, jaký máte vy na proč je to, uh, jestli se vám s ním hraje, dobře, nehraje, dobře, co já vím. Uh, dejte mi vědět, popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill, čekněte socials, můj e-shop všechno tam najdete a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo někde třeba na extra Blitz kanále. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.